Čau. Já vám zdravím u hry Factorio a dáme hrát. Dáme novou kampaň. Dáme první kroky. No. To je. Dobrý, a máme 5. Dobrý. Yeah.
Hej, no, a těžíme, těžíme. To máme 10. Dáme si headset. Thank you.
Čím tohle byl tutoriál na hru Factorio. Hráli jsme to 9 minut a já dám další kolo. Jo, takhle.